No, takže červený kokot po čtvrtý. Čím to ne, točím video, už po pátý. A každý z těch videí je dlouhý asi 10 cm. A já prostě už po čtvrtý musím vysvětlit, že prostě mám na hlavě půlku večerníčku, protože ta druhá půlka tetování úplně sabotovala. Já jsem byla zklamaná, že ji tam nemám. Já jsem zklamaná, že ji tam mám. Ale protože mají do toho, když nám to všechno vypadá, do to pak má jíst, nějaký chtěné, Mirko, na nějaký Mirečku, ty vole. Posukej mi Mirečku. Rozmadová. Tak stále ty vole. A co jsem si říkala s tím koučkem dneska? Dobře, že kouček. A na trošku měla. Tak tohle je můj absolutní kolaps. Tam přišel prostě do vlaku Klouček a měl na tričku napsáno I love Klouček. A já to jsem ale posrala, že jsem si myslela, že má I love Berlín. Jako to je vtipný. A čumcené, prostě už já takhle chtěla říct. Prostě už natáčím 50 cm video po pátý. A vždycky nevím, ty vole. Já jsem to zapomněla. Jsem zapomněla, jak se jmenuju. Rialdo, ich weiß nicht, ich heiß. Takže Keneta. Lass mich eine Barbie sein. Und kannst du sich nicht? Já bych to dobrý, já jsem chtěla víc Mirko. Mirečku, šukej mi Mirečku. Lucinko, už máš nový transparent. Super. Lucinko, ty moje prcínko. Už vím. No, Mirečku, možná. Prdele, pojď povíkám sám. To se bude jednou hrát jako divadelní hra. Bagla mi do Sky film. Já jsem umřela. Slyšela. Já si mám ty vole, nebudu to bylo. Bagla, já mám peníze za co? Víte co? Já to zhodnotím. Příště možná bylo dobrý, kdybych si dala jedno brko, a ne 3. Ale mi vypadla náušnice nějaký záhnu. Taky by bylo dobrý. Já bych ji dala do strát a dál ke Kenetovi, aby jsem si pro ní mohla přijít. Čumte ne. Druhá věc, kdybych vypila 2 a ne 5 pin. A jednoho a ne 3 panáky a nebyla bych takhle v píči, ale byla bych úplně v pohodě. Nežitovala máma, každou chvíli přijde a pak nás zavře k Tomasovi. Já se na těším. A víš, jak ty bych si docela chtěla, aby byl ten jeden takový strašně hnusný. Jo, zrovna Tomas. Jaký ti to dělá pocit? Žádný. Aha. Já se duší v té hlavě. Ne, jakože když jsem to dělala Anexovi, takže jak mu z toho bylo. Já vůbec nevím, já to nezvládám. Ne. Proč by to děláš se mnou? Já nevím, teď mi prščuje tamhle do tamhle, já nevím kam. Úplně někam do píči. To se já přijdu. Když já to já říkám, mama, máš tady ztratila nálozy, já jsem ztratila náušnici. Ach, Lucinko, ty moje prcínko. Ach, Mirečko, možná chybí Mirečko. Já ti ho tam našroubuju, já ti ho tam dám. A pokud mi nedáš, dám ti sám. Ne, já ti ho tam dám, až budeš řvát. Tak si taky zase dám. Pro mě, ale to je nějaký getorek. Miluju češtinu. Ty si tam dala hezky Kenetovou vokál. Keneta nepříčí se poserem. Doufám, že na to budu tak koukat, protože hlavně jde se Sky film. Jeden úplně repě jak svině, ne? Ich will das da sein.
Já chci, aby se tady to video nikdy nedostalo ven. Když tady se video niemals rausgekommen lassen. So, diese Video nach Bushido und Kevan Schicken mit Liebe-Grüße aus der Türkei. ale já jsem to docela dostala na DVDčku. To pak někde zkolabovali, ne ty vole. A našla tam strojen války. Hej, Niči, a až ty to uvidíš. Tak si vyfikej prdel. Ne, asi vole, tak ti přeje hezký večer. Počítačem a linkou. Ne, asi já si tady radši dám třeba večer s panem Brkem a s panem Večerníčkem, co mám vytetovaný na čele, protože mě to tetování už asi třikrát sabotovalo, nebo to říkám po víckrát. Kámo, strašně to s tebe táhla, už si to říkám vlastně to pásí. Kámo, ty jsi nepoblovala. Ela. Vlastně to bylo super, to jsi to řeknou. To nejde? Ty mám Čum, já ti ho tam fouknu, jestli se na tebe kouknu. Ach, Mirečku, ty můj Mirečku. I'm a beach boy. Ty daj mi mě. Dein Arsch, deine Titten. Dein Schwanz, deine Kuchen. Meine Fahlen. Ist nicht. Ja. Já jdu zkolabovat. Ja, Mist. Vergessen. Ja, eigentlich. Meine Nächte sind am Ende. To dal error, ty vole. To se zakončila tím. Už se budeme bavit dál, ale už se nebude snímat tady ta čeleť, vole. To byla... to nenatočila. Nenatočila, vole, ale vypadá, že to natočila super. Ale to mám pojem o čase. Jo. Na cigáro, vole. Dokud se dokážu zvednout. Ano, na chvíli přijde Ale máma. se si dáme potom, vole, kotě, jdeme to cigáro, dělej. Mohla? Dověřím tě na to cílo. Na poslední. Nacpi tam ten popcorn a pojď na to cílo. Já nevím, jakým jazykem ti to mám říct. Steck den Popcorn in deinen Mund und komm raus. Du musst nicht anrufen. Mám telefon. Máš ho hlavně vybitej. Takže mám opět odpojená odpojení. Stejně by to nebylo dobrý, bych s ním mluvila teď. S mámou. A co to bylo? S mámou už je tady půl hodiny. Jo.